Ale žiješ. Dobrý večer. Zvěděli jsme mnoho významovou znělku, která souvisí s především s tou gruzínskou částí měsíce autorského čtení. Já jsem vám chtěl říct, protože nevím, jestli to víte, a aspoň vy, kteří nás třeba nesledujete na Facebooku, to jinak doporučuji, sledujte nás na Facebooku, tak jestli víte, že v letošním roce máme každý den, a jsme za to velmi rádi, tak každý den s tím gruzínským autorem, který tady čte od 19 hodin, tak probíhá rozhovor a následně je přenášeno to čtení na stránkách a potom ve vysílání Rádia Svobodná Evropa, Rádio Svoboda, gruzínské vysílání, takže všichni ti autoři se z Brna prezentují do Gruzie. Souvisí to s tím, že Svobodná Evropa, ta rozhlasová stanice, sídlí dnes v Praze. To se taky málo ví, že já, nebo aspoň jsem o tom přesvědčený, že neexistuje větší propagační nástroj České republiky, než je právě tahle stanice, kdysi se říkalo Štvava, do více než 30 zemí vysílá a mimo jiné tedy do Gruzie, a proto propaguje taky náš festival, za co jsme rádi. Vím, že když někdo, kdo se jmenuje Minařík, mluví o Svobodné Evropě, tak to může vyvolávat lehké napětí, ale věřte mi, že to myslím upřímně, což tak je velmi zprofanovaný slogan. A říkám to proto, že náš dnešní host, který tady bude vystupovat, sice není z Gruzie, jak dobře víte, ale se Svobodnou Evropou je velmi, velmi úzce spjat, protože v 70. letech byl vězněm politickým v Československu za divadlo. V 77. roce, v tom důležitém roce, kdy jsme viděli v tom spotu ten záběr, konečný ten detail, tak odešel do Vídně, kde se živil různě, třeba jako restaurátor, a potom právě skončil v Mnichově v té redakci Rádia Svobodná Evropa, Československé vysílání, a mnozí z vás ho takto také můžou znát. Vrátil se do České republiky jenom pro doplnění rok před tou Svobodnou Evropou, ta se vrátila tuším 95 a náš host, jestli se nepletu, 94. Ale Ivan Binar, kterého tu dnes přivítáme, tak je především autor, napsal více než 20 knih a my jsme měli velkou čest, my ve smyslu nakladatelství Větrné mlýny, že jsme tu poslední Peckovou jámu mohli vydat, za což jsme velmi rádi, a z ní, jak doufám, dnes Ivan Binar, kterého srdečně zvu na jeviště, bude číst. Ivan Binar. Ne, tady si stačí sednout a ten mikrofon... Večer, já si k tomu sednu. A tady to jsou mikrofony, takže všechno berou a počtení jako obvykle bude následovat beseda. Já nerad mluvím z patra, tak vám nic neřeknu a budu číst rovnou. Tu první větu už jste slyšeli. Jámu hloubíme z pravidla z hora dolů. To není rozmar, je to předpis. Vojenský předpis. Všechno vojenské je účelné a přesné. Služba ve vojsku není diskusní klub. Co je řečeno, platí. Proč z pravidla? Čemu ta zadní vrátka? Slovo z pravidla je tu kvůli nepředvídatelným okolnostem a nepředvídatelné okolnosti nelze předvídat. Nelze je vyloučit ani na vojně. Za mimořádné situace, která sice dosud nenastala, ale co kdyby, můžeme jámu hloubit také jinak. Ale jak? Ideální jáma by musela být utajená a vedla by rovnou do hospody, zasnil se vojín specialista Longin Pecka. Ideální jámu
by měl mít člověk neustále při sobě a mohl by v ní přechovávat rozmanité, na vojně nepovolené předměty. Třeba hospodu pod andělskými křídly i s hospodským andělem a s přívětivými hosty. Mohli bychom se v ní ukrývat před nepřízní osudu a přitom pít pivo. Rozvíjel nápad vojín pacifista Oldřich Navrátil. Snílek. Byla by to jáma přenosná. To by bylo. Skvělý nápad, Oldřichu Navrátile. Takovou jámu si pořídím, prohlásil Longin Pecka velkohubě. Na to bem jet. Jsem přece specialista. No a tu jámu skutečně vymyslel. Závora byla spuštěná a nikdo vedle ní. Kapitán Kotulán zastavil jednotku a sám osobně vstoupil do strážnice, aby zjistil hrubé závady. Ve strážnici nikdo nebyl, ani u stolu, ani na kavalci, ani na záchodě. V ledničce byla jen chcíplá myš. Kapitán zatočil kličkou polního telefonu PT-25 a chvíli naslouchal tichu na druhé straně drátu. Nikdo se neozval. Zatočil kličkou energičtěji, nic. I na potřetí bez úspěchu. Mimořádná situace. Kapitán vyšel ze strážnice a zvedl závoru. Chvíli naslouchal, ozvala se kukačka. Opravdu, žádná imitace. Byla to pravá kukačka obecná, Cuculus canerus, canorus. Velitel dal útvaru pohov, dovolil usednout do trávy a kouřit, ale v naprosté tichosti. Určil dva dobrovolníky a vydal se s nimi po lesní vojenské asfaltce do areálu kuřích vod na velitelství armády. Vojín Longin Pecka šel před ním po levé straně a vojín Oldřich Navrátil po pravé. Oba měli samopaly připravené ke střelbě, chránili svého velitele. Muži postupovali velice obezřetně. Po kilometru narazili na zajíce panáčkujícího uprostřed silnice, ale než stačili vypálit, vzal zajíc do zaječích. Kuří body byly jak po vymření. Tanky stály halabala, žádný tvar, žádný zákryt, žádná vyrovnanost, laufy na všechny strany, některé docela, dokonce ohnuté, některé tanky bez pásů, jiné zaflákané blátem, jak přijeli z tankodromu a tankisté z nich vyskákali honem honem do army na pivo a nechali je tak. To samé kanóny, některé už začaly rezivět. Na cvičišti přerostlá tráva, v ubikacích vytlučená okna, na veliké zdi nápis vápnem jen tak štětkou od ruky, skoč nám vojno na kokot. Tak to doslova, žádná štábní kultura. Nikde človíčka, holečka, jen ptáčci, živáčci hopsali po překážkové dráze a tahali z ní žížaly. Kapitán Kotulán mávnutím ruky vyzval oba své ozbrojence, aby zajistili samopaly a pověsili je do nejpohodlnější polohy, střílet se snad nebude. Zamířili ke štábní budově zvané Pentagon, i přesto, že měla obdélníkový půdorys. Nikde nikdo, ani u stolku dozorčího žádný voják. Všechny dveře pozotvírané, průvan povíval po místnostech a chodbách papíry, z nichž mnohé byly opatřeny obdélníkovými razítky, tajné, přísně tajné, super tajné a dokonce nejtajnější, podivné, víc než podivné, nejpodivnější, že by to už začalo. Že by už vytáhli bez kapitána Kotulána, který sám z vlastní iniciativy, inspirován vojinem pacifistou Oldřichem Navrátilem, válku Sovětskému svazu vyhlásil. To by mu přece neudělali.
Ani výtah nefungoval, do 27. patra Pentagonu se museli vyplahočit úzkým schodištěm po svých. Také kancelář armádního generála Artura Belíška byla lidu prázdná. Žádné sekretářky v předpokoji. Na plastické mapě Evropy a okolí v Uherské nížině spočívala páchnoucí hromádka po generálově kocouru Napoleonovi, ještě čerstvá. Konečně cosi naděje plného. Najdou-li Napoleona, armádní generál nebude daleko. Nedají bez severánu. Kde je Velíšek, tam je Napoleon. Kde je Napoleon, tam je Velíšek. Našli je v armě a byli tam sami, bez armaře baránka, bez řevu opíjejících se nebo už opilých vojsk. Armádní generál Artur Velíšek měl na sobě modré tepláky s červenými lampasy na nohavicích, chaki tílko s nápisem Dukla Praha a na hlavě generálskou brigadírku s lipovými ratolestmi obrácenou kšiltem dozadu. Pil pivo sedmičku od čepu, řezal si je alpou. Nic jiného, kromě zubní pasty, švestkových povídel, hašlerek, kuřiva, patentních špendlíků a spousty dalšího nezajímavého zboží nesměli v armě prodávat, aby vojáci nepodléhali kouzlu opojení a nezanedbávali bdělost a ostražitost, jež se od vojáků na obou stranách fronty očekává, zvláště je-li vyhlášena válka. Kombinace slabého piva s mentolem rozpuštěným v lihu však dokázala snadno a rychle navodit povznesený stav. Kocour Napoleon se dekorativně rozvaloval na pípě v póze unaveného tygra a žárlivě sledoval svého generála, jenž se mu vzdaloval a vzdaloval do tajemného opojení. Generále, kapitán Kotulán plus dva. Přišli jsme si pro rozkazy z důvodu vyhlášené války Sovětskému svazu, zahlásil se Kotulán. Ser na to, Laďo, dej si, pohov, provedu. A dejte si synci po pivu a po Alpě, dneska je tu všecko zadarmo, aj tatranky, aj cigarety, aj šnůrky do but. Dřív domů nepůjdem, až armu vypijem, půjdeme do dom. Do chalupy, dupy, umyjem nohy, blezem do lůžka a počkáme. Na co počkáme, armádní generále? Zeptal se kapitán zdvořile, i přesto, že jeho nejvyšší nadřízený byl v dezolátním stavu. Imrhin byl to generál. Na smrt počkáme, na co jiného s umytými nohami. Co se to tu stalo? Sklouzl Kotulán z výšin subordinace k lidskému způsobu komunikace. To nejhorší, zalkal generál. Nic horšího nás, kolego, nemohlo natrefit. Nic horšího se neumíš ani představit. Nic horšího ani neexistuje. Načepujte se, synci, pivo a zamurujte do něho Alpu, ať víme, že coži pijeme. A sedníte na řiď, bo po tým, co vám včil řeknu, byste se mohli vybulit. Armádní generál Artur Velíšek udělal řečnickou pauzu, napil se svých patoků, počkal, až si příchozí načepují a usednou, poslal od stolu k pípě vzdušný polibek pohoršeně se tvářícímu Napoleonovi a vybalil to. Armáda byla zrušena. Tak, teď se posuneme o velký kus dál na tažení kapitána Kotulána a jeho 8 vojáků na Sovětský svaz. Přišli až do Kyjeva. Kníže Vladimír
nebyl doma. Laskavá kněžna Apraxiejevna už divovala kořínky vyčuhující ze stěn knížecí zemlianky a házela je do hrnce s oslenou vodou na studených železných kamínkách. Zdráva buď, kněžno přelaskavá Apraxiejevno, pozdravil Čurila Plenkovič zdvořile a hluboce se popás poklonil. Také kupečtí synci se popás uklonili. Kotulánova vojska takovou poklonu nesvedla. Nebyla vycvičena v místních zdvořilostech, jen hlavičky sklonila a dobrý den zadrmolila, rozpačitá byla, s opravdovou kněžnou se dosud nesetkala. Polévku vaříš, kněžno jasná, optal se bohatýr. Tak, polévku vařím, polévku kořínkovou. Přitakala a zimomřivě se schoulila do knížecího vlňáku. A proč pak pod polévkou v kamínkách nezatopíš? Zatopila bych, věru zatopila, jenže bez dříví nezatopíš, kdybys 100 krabiček syrek vyškrtal, z Bůh darma bys škrtal. Nanosíme ti, jasná kněžno, dříví nanosíme, abys mohla oheň rozdělat a polívku pro knížete laskavého slunečko jasné Vladimíra navařit. Och, bohatýre, sama bych si nanosila, kdyby bylo co nanosit. Kůlna je prázdná, kdyby byla jen prázdná, kdyby jen kůlna byla. Také ta je rozebraná, na drobné třísky rozštípaná, třísky prodané a peníze za ně, fuč. Kotulánova vojska postávala v těsné zemljance, sotva se tam všichni vešli. Žádný z nich ještě nikdy nebyl v knížecím příbytku, přesto o něm měli představu, nabitou v dětství při školních výletech po hradech a zámcích. Tento příbytek knížete Vladimíra a kněžny Apraxiejevny se všem představám zcela vymykal. Vojáci byli v rozpacích. Melodie podpolanská chtěla z rozpaku vyklouznout, poznamenat jen tak ze zdvořilosti. Máte to tu pěkné jasnosti. Ale nedokázala tu milosrdnou lež zertů vypustit. Také ostatní mlčeli s pohledy zabodnutými do hliněné podlahy. A kde pak se ráčí jasné slunečko kněz Hosudar laskavý Vladimír nacházet? Kde by byl, co pak mi hlásí, kam se vypravuje? Poslední koberec s loveckými výjevy dárek od chána Akbar chána ze zdi svěcil, stroloval, pod paži popadl a zmizel. Kam asi mohl zamířit? Do frcu ho odnesl, kam jinam? Za pár kopiek zastavil a z frcu rovnou pod matku Vlast chvátal. Jiné cesty nezná. Teď sedí pod matkou Vlastí a kopějky do škvíry strká. Už tam nastrkal všechen majetek knížecí. Všechno, co mu v restitucích vrátili, když Sověty vyhnali, prodal a rublíky do škvíry nastrkal. Teď už tam strká jenom kopějky, pokud nějaké sežene. Pod matkou Vlastí, tam ho najdete, ale kloudná řeč s ním není. Jasné slunečko Vladimír Hosudar, kněz laskavý, seděl u jednorukého bandity, u své oblíbené, značně okopané hračky. Na rameně mu dřepěla věrná přítelkyně Baba Jaga, proměněná v jednookou a jednouchou černou kočku. Chybělo jí levé ucho a pravé oko, což skýtalo jakous takou symetrii. Kníže zrovna prohrával koberec chána Akbar chána s loveckými výjevy. Občas pěstičkou vladařskou do automatu praštil, občas do něj teniskou od Vietnamce kopl. Čert, aby to vzal, takhle už to nejde dál, vykřikl kníže a zasunul do špíry další kopějku.
Slunečko jasné, kněže Hosudare Vladimíre, hosty vedu znešené až z daleké Evropy, střední přišetří, aby tě pozdravili, hold složili, dary předali. Dary, dary, dáli dobrý přítel na záplaty hrubý pytel, odpověděl Hosudar parafrází na Rusofila Borovského, zatáhl za páku a naslouchal zvuku peněz, které se v banditových útrobách převalovaly ze strany na stranu, z boku na bok, aniž by z nich alespoň troška ukápla a okoralé srdce knížecí potěšila. Kloudná řeč ním není, zamňoukala Baba Jaga. Už týden se mu to pokouším rozmluvit, přemluvit toho zatvrzelce pomateného, aby šel domů za kněžnou laskavou a praxijevnou. Dřív jí donesl, aby mohla polévku dovařit, ale kde pak, než by kopějku za dříví pustil, radši do škvíry nenasytné nacpe. A kněžna Apraxijevna polévku na studené plotně vaří. Však mě z daleké tajky povolala, abych slunečko jasné svými kouzly a čáry babími a zími napravila. Hned jsem se kopistí od Uralu odrazila, v díži do Kyjeva dorazila, kouzla vybalila, v kočku černou se proměnila, abych stráže obelstila. A nic, pohnout se s ním nedá, nejraději bych do toho kopla. Kopni, Babo Jago, dnes, zítra zakousne tě pes, řekl kníže Vladimír a zasmušile se zahleděl do blikavých světel, jako by jen tam mohla spasit jeho duši. Hosudare Vladimíre, hosté evropejští by rádi věděli, kde se skrývá prokletý Sovětský svaz bolševický, aby ho v čestném boji porazili a ze světa konečně a definitivně sprovodili, zkusil bohatýr pohnout knížetem. Kráva znamenitá poslušnica druhá kostromského plemene ve stepi jim pověděla, že ty, tatíček nás všech na Rusy, víš, kde se ten prokletec bolševický ukrývá. V prázdné lebce mozek není, je tam místo k zakuklení, pronesl zakaboněný Vladimír. Co se vám říkala? Triumfovala Baba Jaga na panovníkově rameni. Kloudného slova z něj nedostaneš. A přitom on byl první, kdo na Rusy křesťanství přijal a zavedl. Leda, že by už konečně taky jednou vyhrál, třeba by na ta slova přistoupil k jednorukému panditovi vojín specialista Longin Pecka se speciálními kleštičkami na ohýbání drátků a se speciálním šroubovákem na každý šroubek. Nenápadně, aby ho nezmerčili strážci, kryt postavami vojáků a vojačky i družiníků bohatýrových, zakučil svými nástroji v přístroji a hle, kníže Vladimír zatáhl za páku a z jednorukého bandity, jak z osličku otřesce, se začaly hrnout kopějky, rublíky, knoflíky a všelijaké kulaté plíšky. Urá, zajásal kníže, máš-li dosti těsta v dížce, neodoláš žádné výšce. Tak halt, pánové, tohle jsme si neřekli, zvolal rozhořčeně bohatýr Čurila Plenkovič. Toto je můj hrací automat a moje herna pod matkou vlastí. Tady se hraje poctivě. Peníze, knoflíky a plíšky do mého jednorukého bandity naházené jsou moje peníze, knoflíky a plíšky a nikdo se speciálními klíšťkami na drát a se speciálním šroubovákem na všechny šroubky mi to nebude, tu nebude kazit kšeft, kšefty řádně zdaněné. A kdyby i stokrát byla, má matička v skrytu blila.
dodal kníže Vladimír triumfálně. Strkal přitom s velkou rychlostí do špíry všechno, co z hracího automatu vypadlo. Peckův počin mu udělal velikou radost. Snad bohatýr nepovolá strážce, aby se Longina chopili a uvrhli ho do temnice. Nepovolal. Popřemýšlel chvilku, pak se dlaní do čela plácl. Už to má. Hleďte, hleďte, zvolal hlasem polnice. Přistupte blíž, všichni, kdo tu jste. Ze všech koutů se začali zbíhat hráči. Zanechali her, protože poznali hlas přemožitele ptáka velikána Velikánoviče a nemohli mu odolat. Hleďte, jak se pod matkou vlastí vyhrává. Tato zpráva se v zápětí rozšířila po celém Kyjevě, po celé matičce Velké Rusy. Kníže Vladimír vyhrál pod matkou vlastí Trno. Celý obsah bezrukého bandity se mu vysypal do klína poté, co do škvíry strčil jednu jedinou kopějičku. Kdo ještě neskusil štěstí, poběžte rychle, peníze do hry si sebou vezměte, někdy stačí docela málo, do Kyjeva přispěchejte, pod matku vlast. Do heren bohatýra Čurily Plenkoviče a vyhrajte, tak jako přešťastný kněz Hosudar, jasné slunečko Vladimír vyhrál. Zvěst se šířila jak stepní požár, když ho vítr rozfouká a před sebou žene. Ještě ani nestačila dorazit ke kněžně laskavé a Praxiejevně do Zemlianky a kníže laskavý Vladimír už stačil nastrkat do škvíry v jednorukém banditovi všechno, co vyhrál. Jakmile poslední mince zmizela v útrobách automatu, jakmile světýlka na čelním panelu doblikala poslední naději a nic, přistoupili ke knížeti strážcové a požádali ho, aby jim ukázal, má-li ještě nějaké peníze do hry. Neměl. A tak vyvedli jasné slunečko i s babou Jagou na rameni z podniku. Dychtiví hráči, kteří se sem přihrnuli z celé Kyjevské Rusy na lákání zvěstí o jeho úspěchu, cinkali pytlíky s úsporami a mizeli v útrobách matky vlasti, vyváděného knížete si ani nevšimli. Teď už jsme skoro u konce a Sovětský svaz pořád ještě nebyl nalezen. Majitel stadionu Jurije Gagarina v Petuškách Bogomilov se uvolil, že melodii pod Polanskou do Moskvy na výzvědy zaveze svým zlatým gazíkem se zlatou polní kuchyní, aby nenápadně vklouzla do města a zhostila se svého citlivého úkolu, měla špionovat. Kotulán se zaradoval, že diva špionka nemusí jezdit vlakem, neboť železniční trať Petušky Moskva má velice špatnou pověst. Jezdí tudy příliš mnoho opilců, kteří do sebe líjí nehorázné alkoholické koktejly a ti by se mohli pokusit své patoky nalít také do atraktivní zrsky ve večerních šatech, pošitých flitry ve zlatých střevíčkách s neuvěřitelně vysokými podpatky, nebo by ji mohli pozvracet. V gazíku kapitalisty Bogomilova jí snad něco takového nehrozí. Kdyby ten poctivý chlap a prostý, nekomplikovaný voják jenom tušil, co na chudinku praporčici ve zkaženém velkoměstě číhá, kdyby si jen dokázal představit, kam až může přivést zdánlivě solidního podnikatele chamtivost. Nikdy by krásnou melodii do rukou Bogomilových nesvěřil.
ale co pak mohl tušit, že člověk s bohumilým, nevinným jménem je schopen takové podlosti? V dobré víře dopustil se kapitán Kotulán fatálního omylu s nepředstavitelnými důsledky. Ani se s nimi pořádně nerozloučila a nasedla do zlatého vozidla se zlatou polní kuchyní v závěsu. Posadila se vedle řidiče samotného Bogomilova, galantního a zdvořilého muže v dobře padnoucím obleku, s ručně malovanou kravatou, na níž je zobrazen západ slunce nad Bajkalským jezerem. Jen co vyjeli, nabídli z platinové tabaťarky dlouhou štíhlou cigaretu se zlatým náustkem a připálili zlatým ronsonem s růžovou perlou. Po několika tazích ucítila melodie sladkou malátnost. Zvolna se jí rozlévala ve všech čtyřech končetinách. Když vyjeli z Petušek na moskevskou výpadovku, ozvalo se zezadu z temných útrop vozidla krytých zlatou plachtou. Už? Už, řekl Bogomilov rozhodně, a najednou to nebyl galantní a zdvořilý muž, nýbrž padouch v dobře padnoucím obleku s ručně malovanou kravatou. Už je zralá jako hruška. Opravdu, melodie byla zralá jako hruška. Cigareta jí svázala údy a zamotala hlavu, mysl vypověděla službu. Zdravý rozum z ní vyšuměl. Čtyři ruce Bogomilových koril se jí chopily a nacpaly jí do připraveného jutového pytle, jakoby na míru ušitého, a pevně jí zašněrovali. A je to, oznámili gorily spokojeně. Báli se, že je melodie pokouše, a teď byli rádi, že se celý manévr obešel bez pokousání. Bogomilovi gorily totiž nemají kousání rády. Byla to poslední slova, která omámená melodie v pytli zaslechla jakoby z velké dálky, než se propadla do nevědomí. A je to. A bylo to. Melodie se probrala z nevědomí a zjistila, že vězí v zavázaném jutovém pytli, ale že není ve zlatém gazíku podnikatele Bogomilova, že už je někde jinde. Nesmrděl tu benzin ani vonavý stromeček, jaký si někteří pošetilci věší do automobilu ve snaze smradu uniknout. Bylo tu cítit výrazný parfém duchy Moskvy, jaký v 70. letech na sebe lili manželky sovětských důstojníků v Olomouci, Bruntále i ve Frenštátě pod Radhoštěm. Kouř z kubánských doutníků Havana a lepkavý pot dámského těla. Mozek začal melodii pracovat naplno. Dál předstírala mtlobu a horečně uvažovala, co podniknout, jak se ze zapeklité situace vymanit. Zavázaná v pytli se však nemohla zorientovat. Kromě toho byla tak zesláblá, že se nedokázala v pytli ani převrátit do polohy vhodné pro úskok. Muselo to být příšerné svinstvo, čím jí Bogomilova cigareta otrávila. A co čert nechtěl, z měsíce pachů pronikajících z místnosti do útrop pytle dohnala melodii k záchvatu kýchavky. Děvenka už se vyhajala, uslyšela přívětivý dívčí hlásek, hlásek matoucí. Kostnaté ruce chamtivé babizny rozpárali jutový pytel loveckým tesákem od paty k hlavě. Nad zajatou podpraporčicí se skláněl tlustě nalíčený a silně vonící liščí obličej Felicie Bolivie s doutníkem v papuli. Byla to majitelka proslulého klubu pod poklopem
a dalších atraktivních moskevských realit. Hlásek měla jako paní mámin vlásek, hlásek klamavý, byla to ženská jako břitva, nelítostná obchodnice s čímkoliv. Kde to jsem? Zeptala se Melodie, protože jí to zajímalo ze všeho nejvíc. Vždyť měla před sebou bojový úkol a byla odhodlána splnit ho stůj, co stůj. Vždyť na tom závisel úspěch tažení na Sovětský svaz. Pod poklopem, děvenko, pod poklopem ve svém novém domově. Co je to za pitomost? Můj nový dočasný domov je přece v Petuškách na stadionu Jurie Gagarina. O, jak se mýlíš, krasavice. Tady jsi a tady zůstaneš pod poklopem. Nabila jsem tě férovým obchodem, zaplatila za tebe 5 zlatých cárských rublů a to není málo. Copak lidi jsou komodita, se kterou se kšeftuje? Legálně to samozřejmě se to nesmí, zakazuje to zákon, ale kde není žalobce, není soudce. A tady jsme v podzemí, tady platí jiné zákony než nadzemí. Zašklebila se Felicie, Bolivie a vyfoukla těžký kubánský kouř ke stropu. A co, tady budu asi tak celý den dělat, babo? Zeptala se Melodie. Neříkej mi, babo, nebo nějakou schytáš, že by tě ani maminka nepoznala, kdyby tě uviděla. Budeš sexuální otrokyní, bílým masem. Co jiného bys asi tak mohla dělat pod poklopem? Zavrněla sexuální otrokářka něžným hláskem. Já se tu zeráda oddávám neřestem. Ne, že ne, řekla Melodie spokojeně, ale aby někdo mě pod praporčici Kotulánovi hrdiné armády nutil do rozkoší násilím, to teda prr, dodala odhodlaně. To mě ale mrzí, když už jednou investuješ 5 zlatých cárských rublů, pak očekáváš, že se ti investice vrátí a začne vydělávat. To jsou jednoduché počty. Tomu rozumí dokonce i opožděný Feďa Buchar. Myslím, že to nebyla dobrá investice, babo odporná zmalovaná liškopočítá kuplířko smradlavá, syčila Melodie v potlačované, ale ne zcela potlačené dožranosti. Každý obchod se povést nemusí. Však on ti to Peďa Buchar vysvětlí, zasmála se vítězoslavně Felicie Bolivie a vyšla ze dveří. Otočila za sebou klíčem na dvakrát a zavolala Feďu Buchara, který seděl v baru u baru a pil meltu s 3 kostkami cukru, ale bez mléka, protože byl abstinent a zatím neměl nic jiného na práci. Byl to muž ramenatý, silný a neurvalý, vůbec mu nedělalo problém skopat stařenku s květinami a rozšlapatý košíček, polámat obě ruce o půlému troškáři nebo popadnout toulavého psa za zadní nohy a roztrhnout ho vej půl. Kromě toho měl nadměrný a neustále stopořený pij a nutkání neustále ho někam strkat. Feďa Buchar byl loajální zaměstnanec, ideální pro krocení sexuálních otrokyň, které dostali roupy. Felicie Bolivie mu svěřila klíč od 27, kde spočívala Melodie Podpolanská, a nechala si namíchat bladymery z vepřové krve místo rajské šťávy a s denaturákem místo vodky, speciálně podle věňky Jerofiejeva. A 5 kapek duchu Moskvy nahoru. Ta jinostranná potvora za 5 zlatých jí notně namíchla. Však si to děvenka hezky vypije. Od poklidného popíjení u
uklidňovadla vyrušil šéfku podniku pod poklopem příšerný, srdcerivný, zoufalý jekot. Pobaveně se pousmála a pomyslela si, na Feďu Buchara do smrti nezapomene. Na Feďu Buchara ještě žádná do smrti nezapomněla. Každá se kolem něj plíží po špičkách a uctivě ho zdraví. Buď zdrav, Feďo Buchare, velký ptáku, silný jebáku. Ten by pojebal i starostu Postelina, kdyby mu Felicie Bolivie poručila. Na Feďu Buchara nikdo nemá. A ta bestie za 5 rublů je nazvala babou odpornou zmalovanou liškou počitou kuplívkou smradlavou. To tu ještě nebylo. Dobře jí tak. Jenže příšerný jekot v čísle 27 nepocházel z ženského hrdla. Byl to jekot z hrdla mužského, z hrdla Fedi Buchara. Dveře 27 se rozletěly a z nich vyletěl Feďa Buchar jenom v košili s urvaným podolkem. Ani podblíkačky neměl, takže všichni přítomní pod poklopem kmenoví zaměstnanci i smluvní uklizečky to viděli. Oči lezly Feďu Bucharovi z důlku jako hlemíždi. Bělmo zrudlo krví z popraskaných žilek a místo pije měl mezi nohama červenou bobulku. Celý ten svůj aparát měl zaražený v útrobách, jen špička žalů nesměle vykukovala ven a varlata chyběla docela. Další, ozval se zpoza dveří jásavý hlas praporčice Podpolanské. Teď se podíváme na Rudé náměstí. Jenže. Pár kroků od Rudého náměstí stál policista s píšťalkou mezi zuby a s rukou imperativně zvednutou. Stop! Jenže oni se museli na Rudé náměstí dostat i se svými vozidly stůj, co stůj. Měli v nich všechno, co měli a co potřebovali. Kapitán Kotulán sjel pravou rukou za záda a nahmatal pažbu pistole. Byl odhodlán porazit Sovětský svaz a nikdo mu v tom nemůže bránit, ani ruská policie. Byl odhodlán vyhrát tuhle válku i za cenu něčí smrti, i kdyby měl sám padnout. Má ten komisní chlapík v policejní uniformě smůlu, že na něj vyšla služba zrovna tady a zrovna teď. Ačkoliv kapitán Kotulán střílel do lidí nerad, ostatně ještě do žádného člověka nestřelil, i když měl na to výcvik i vzdělání, tentokrát by vystřelil a není pochyb o tom, že by se trefil. Ta jeho 9 čezeta by věru neselhala. Řidič Longin Pecka vystrčil z okýnka ceduli, na které bylo napsáno azbukou Pravěrka Dlaždic. Dokumenty, požadoval policista nekompromisně. Longin sáhl do kapsy a ukázal policistovi průkaz včelaře na jméno Slavoj Sitý Sýkora, vystavený v prosinci roku 1958 svazem včelařů Československé republiky ve Fulneku, podepsaný předsedou podpis nečitelný a opatřený čitelným razítkem základní organizace. Tímto průkazem se Longin Pecka prokazoval, kdykoliv se musel prokázat. Průkaz byl jediným dědictvím po dědečkovi z matčiny strany Slavoji Sitém Sýkorovi, organizovaném včelaři z dolejších Kunčic. Policista vzal průkaz do rukou a pečlivě si jej prohlédl ze všech stran. Pak ho vrátil dědici. Jaká prověrka? Co je to Dlaždic? Zeptal se policista výhružně.
S tímhle komisním typkem to nebude snadné. My, evropejská komisia dla prověrky Dlaždic, kotory korot neprověříme Dlaždicích, ten bude vyškrtnutý z Evropy a může se jít klouzat. Pak mu nezbude než azijská cesta, vysvětloval Pecka policistovi účel jejich vpádu na Rudé náměstí dostatečnou ruštinou. Chočeš ty, čtoby Moskva zmizela za Urálem jen kvůli vája tvojej blbosti, že ty nepustil si komisiu dla prověrky Dlaždic na prověrku Dlaždic na Krásnoje na městí? Vezmeš si to na triko? Longin vylezl z auta, vzal policistu za rukáv a ukazováčkem mu ukázal kruh ze žlutých hvězdíček v modrém poli na státní poznávací značce gazíku. Ty nepustíš, my neprověříme, odjedeme, Moskvu vystěhují za Ural a tebe pitomče strčí načálník v čurmu, kapíš to? Můžete pokračovat, poručil jim policista a vstáhl paži k Rudému náměstí. Ty pojedeš s námi, přikázal mu Pecka. My budem prověřovat a ty budeš hlídat, aby nikdo nerušil. Jasný? Jasný, řekl policista rozhodně a odjel s nimi na Rudé náměstí rovnou k mauzoleu Vladimíra Iliče Lenina. Mauzoleum bylo zavřené, trefili se zrovna do pondělka a v pondělí mají všechna muzea i mauzolea sanitární den. Návštěvníci se dovnitř nepouštějí a uklízecí četa pije v podnikové kantýně technických služeb města Moskvy vodku Gladyševku rovnou z láhve. Jaká klika! Vždyť prý tam v návštěvní dny chodí mumí okukovat celé davy, šourají se jeden za druhým kolem skleněného sarkofágu od rána až do večera. Jak by se za přihlížení tolika zevlounů dostali velikánovi do hlavy? Jak by se jim asi vítězilo nad Sovětským svazem, kdyby se na ně všichni dívali? Takhle to měli docela snadné. Longin Pecka si hodil přes rameno tašku s vercajkem, monterajznama uvolnili čtyři Dlaždice a dali je stranou, spustili Peckovu jámu, zamaskovali gazíkem spolní kuchyní a jámu se spustili dolů, kousek rovně a pak zase nahoru. Svědomitý policista hlídal jejich klid a bezpečí. Tak to by mohlo možná stačit. Já bych ještě, jestli máte trpělivost, s dovolením jeden takový úsek, abychom to uvedli na pravou míru trochu. Kormoráni odletli do neznáma, topolové pápěří odplulo s řekou a utonulo v mořských hlubinách. Kačeny březňačky vyvedly mladé, plavou, ale nelétají, ještě jim nedorostly perutě. Smějí se a štěbetají, protože je pěkně a máma je tu s nimi, je tu kvůli nim. Šlapu si kolem světa v sandálech, osvobozené prsty u nohou se rozhlížejí po kraji. Kvetou růže, koukol se zubí v přerůstající trávě. Sekat, sekáči, sekat, než vás to přeroste. Jdu kolem světa a myslím na Sovětský svaz. Proč právě na něj, když kvetou růže? Sovětský svaz už přece není, sám se zrušil. Sovětský svaz nás poznamenal. Ačkoliv jsme se tomu bránili, ačkoliv si to neradi připouštíme, je tomu tak. Vyrostli a zestárli jsme v jeho stínu, v jeho područí. Ovlivnil naše životy.
Nelze ho pominout, protože je to náš problém. Zapeklitá věc, syndrom naší generace. Sovětský svaz je náš osud. Když vás kvůli Sovětskému svazu zavřou do vězení, nemůžete ho jen tak hodit za hlavu a dívat se na kačenky, jak si plavou, přestože na něj chcete zapomenout, přestože je rozpadlý. Nebo spíš opadaný. Kousky, které z něj opadaly, si nevedou nejlíp. Co když je napadne znovu se přimknout k tomu dubisku? Bylo to obludné a všudy přítomné, nepředstavitelné monstrum. Svíralo nás, lezlo za námi pod peřinu a do svědomí, do mozku, peskovalo, přikazovalo a zakazovalo, manipulovalo námi. Sovětský svaz určoval, poučoval a poroučil, ovlivňoval, zanášel k nám své zvyky, svoji kulturu a cizí a jinačí svého Boha. Vlezl do našeho domu a stal se v něm pánem, nařizoval, jak máme žít, co ano a co ne. Měl nás pod palcem. Co sám nepotřeboval, mohli jsme si nechat. Třeba jazyk, jako zdání suverenity. Co se mu hodilo, ukradl. A přitom očekával, že ho budeme milovat. Nařizoval nám, abychom ho milovali. Velký, silný s klackem v ruce byl naším ochráncem za výpalné. Požadoval obdiv a lásku. Sovětský svaz se valil dějinami, které ukradl jiným národům. Zeměžrout, lidožrout, mrchožrout, všechnožrout. Převálcoval vše, co mu stálo v cestě. Byli jsme vojáky s pěti cípou hvězdou na opasku. Vojáky Varšavské smlouvy. Jeho vojáky. Byli jsme cvičeni k tomu, abychom mu, příteli nejvěrnějšímu, pomáhali. Kdyby se někdo cukal a nechtěl být sežrán, abychom ho také my, horliví pomocníčci a spolupachatelé, popadli, upekli, na kousky nakrájili, předžvíkali, obludě přistrčili, obludu nasytili a nakonec se také nechali sežrat. Nejraději bych Sovětský svaz přeškrtl, vypustil, vyzmizíkoval, zapomněl na něj a dělal, že tu nikdy nebyl. Jenže to nejde. V jeho stínu, pod jeho křídly a s ním jsem žil převážnou část života. Kdybych se jí zřekl, nebyl bych to já. Musím na Sovětský svaz myslet a radovat se přitom, že se rozpadl. Musím se bát, že by se mohl zvednout a znovu se pustit do díla. Protože ho znám, protože jsem ho zažil. Nemohu předstírat, že to nic, co bylo, bylo. Odpustme si, co jsme si. A dívat se na řeku plnou chmíří z topolů, na rozkvetlé růže, na kačenky s křídly dosud nedovyvinutými, jak šupají po hladině za rozesmátou matkou kačenou. Děkuji. Celou knihu si případně můžete koupit za festivalovou cenu dole v knihkupectví. Doufám, že tam nějaká sleva je, ale bývá. Napadlo mě, že jsme mohli vzít ještě a mohli jsme dát do prodeje i knihu Moskva Petušky, kterou jsme vydali před lety a možná by se pár kousků ještě našli, tak to by se hodilo, ale tu tam nemáme, ale Pecková jáma tam je. Já bych poprosil, úplně jednoduchá otázka na úvod, jestli bys nám nepřiblížil možná příběh té knihy, kdy přišel ten nápad na její vznik a její osud, jak dlouho jsi psal, prostě zkrátka takovou základní košilku toho. To je ďábelská otázka, na kterou asi dost dobře nedokážu
odpovědět, protože to přišlo z nenadání. Nějak jsem si po letech vzpomenul na tu větu, jámu kopeme z pravidla z hora dolů. A tu jsem si takhle napsal. A pak začali, bylo to na chalupě v zimě. A pak začali k tomu přibývat další věty. A najednou jsem byl na vojně v Bělé pod Bezdězem. A teď co s těmi vojáky, že jo? Vojáci jsou k tomu, aby bojovali. A tak mě napadlo, že bych měli táhnout na ten Sovětský svaz, ale ten už nebyl, že jo? Nebo byl. On je, pořád je nějak nás, tak nějak. No a pak už to šlo jako samotího. A ještě jednu otázku se chci zeptat, protože mě to zajímá jako nakladatele, jaké máš ohlasy na tu knihu od přátel, nemyslím, co vyšlo v novinách, ale posílalo se to nějakým lidem, přátelům, takový těm, co jsou kritičtí, co ti to nepochválí automaticky, ale jaké jsou ohlasy, reakce? Já myslím, že se u toho baví čtenáři. No tak to je dobře, tak to je výborně. Prosím, tak vidím tady naše dva hlavní. Já bych prosil, kdybyste mluvili nahlas, protože špatně slyším. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, v té knížce zazněla ukázka, kde jste zmínil Kuří vody. To je městečko, kam se běžně asi málo kdo za socialismu mohl dostat. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli v těch vašich knížkách takových míst nejenom z kraje pod Bezdězem je víc. To je první otázka. Druhá otázka je... Já odpovím, jo. To je prostě, já to mám zpětý se svojí vojnou. Bělou jsem přejmenoval na Bdělou a Kuří vody jsem, který se píšou dohromady, jsem napsal Kuří vody. Ale jinak to není místopis, jo. To je jenom záminka, kterou jsem v podstatě zneužil. Takže druhá otázka je ke svobodné Evropě. V době, kdy jste tam působil, nakolik jste se tam zabývali nestátními národy v tom východním bloku, nakolik živá témata tam byly osudy lužických Srbů, Kašubů nebo taky Rusínů? Ach, já jsem se tím nezabýval. Já jsem ve Svobodné Evropě redigoval takovej pořad, který se jmenoval Hlasy a ohlasy z domova. Jo? To byl pořad, který vlastně vznikal tady. I za komunistů. Lidi nám volali nebo posílali svoje příspěvky a my jsme je vysílali. Čili jsme se zabývali spíš domácí problematikou, protože tenkrát v té době sousedi nevěděli, co se děje ve vedlejší ulici, že jo, a dozvídali se to od nás třeba. No, já bych ještě teďka navázal tou třetí otázkou, když jste říkal, že sousedi nevěděli, co se děje ve vedlejší ulici, tak já mám taky pocit, že třeba když žije někdo v Brně, že my nevíme, co se děje v Olomouci, protože o výstavě Olomoucké baroko v Brně a v brněnském denním tisku nebylo vůbec nic, jenom v České televizi byla letmá zmínka. Ještě bych se chtěl zeptat, teďka letos 24. dubna, tak premiér český napsal písemně, se vyjádřil, že Moravané nesmí mít jinou národnost než Českou, protože prostě neexistují. Tak jestli vám to taky nezavání Sovětským svazem, to, co se u nás občas děje. Já to zkusím přeložit. Prý 24. dubna napsal premiér český, český premiér napsal, že Moravané nemůžou mít dvě národnosti, což si myslím, že... Jo, což je samozřejmě úplně nesmysl, protože národnost si může dát každý, jakou chce, ale co si o tom myslíš? Já si o tom myslím, že nemá pravdu, no. No, a on teda bych se zastal premiéra, protože to je nesmysl. Já si píšu, když je nějaký takový dotazník národnost, tak tam píšu moravská. A trochu lžu, protože jsem napůl Slezan ještě tak. Dobrý večer, děkujeme za energické čtení. A bydlím v Praze, no.
Dobrý večer, děkuji za energické čtení. Chtěl bych se zeptat, já mám 6 otázek v jedné. 6 otázek v jedné. Ne, 6 otázek v jedné. V jedné otázce. Takže ty mě nerozumíš. Přátelé, rozumíte tomu? Já chci dát 6 otázek v jedné a dostal jsem pokyn dát tu první. Já nemůžu dát tu první, já musím dát 6 v jedné. A ta otázka zní, jak vám ta kniha pomohla se vyrovnat se Sovětským svazem? Ta otázka zní, jak ti ta kniha pomohla vyrovnat se se Sovětským svazem. Řekl jsem to správně? Děkuji. Já jsem se s ním nevyrovnal, ne. Ta kniha, já tam jsem si ulevil, jako když v Hrabalovi v ostře sledovaných vlacích je ten pan přednosta stanice, který vždycky pláče do toho světlíku, jo. Vyřve se do světlíku a je mu líp. No tak já jsem se vyřval do světlíku. Máme jenom 2 kladeče otázek, nikdo jiný se nechce ptát? 6. Ne. Tak prosím. To provokuje právě tu otázku, tak jak se s tím Sovětským svazem vyrovnáváte? Jako opravdu to nejde? Já se ho bojím pořád. Já se bojím Ruska, prostě bojím se, že zase budou agresivní. Však už ukradli Krym, že jo, Ukrajincům. Tak mé obavy snad jsou něčím opodstatněné. A co můžeme dělat, no? Psát o tom možná, jenom. Nebo si z toho dělat čoufky. Tento měsíc ukradli 4 kilometry Gruzy. Jak tady máme Gruzince, ty autory, tak oni to tak dělají tou salámovou metodou, tak tento měsíc 4 kilometry oni posunou, tak tam je takové pletivo, takový ten ostnatý drát a hranice mezi Abcházií a Gruzí. Oni to tak posunuli, kdy to posunuli zase o 4 kilometry, tak Rusové. Jo, teď přišli. A nejvíc mě vadí na tom to, že se to, že naši lidé z toho nemají ten strach, jaký mám já, že jsou tady i představitelé naši, kteří s tím koketují, že jo, tomu já nerozumím, proč se tenkrát vlastně zvonilo těmi klíči. Já jsem se chtěl zeptat na tu svobodnou Evropu, kde dlouhá léta působil. Jaké to období pro tebe bylo, když pomineme samozřejmě emigrace, žití venku a tak dál, ale bylo to pro tebe obohacující prostředí těmi lidmi, s kterými ses tam potkal, bylo to důležité období tvého života v tom smyslu inspirace, tvůrčí a tak dále? Nemyslím, že jenom práci a... Ne, práce to byla skvělá, mně se tam hrozně líbila ta práce, kterou jsem tam dělal, ale tak ono, všechno, co člověk dělá, na něm zanechává stopy, že jo, na člověku. Já se nelituju ani toho, že jsem byl zavřený v kriminále, protože mi to přineslo nějaké pozitivní poznatky o lidech a to se dá zúročit taky v psaní. Ale to není sbírání materiálu, že jo? To je život prostě. Svobodná Evropa byla smysluplná, si myslím, že to byla práce, která mě bavila a která něco přinášela. Přinášela informace, pravdivé, svobodné informace této zemi. A byla to taková služba, bylo to fajn. A byli tam příjemní lidi i nepříjemní lidi, jako v každém zaměstnání, že jo. Měl jsem tam spoustu přátel a žili jsme tam tak radostně celkem, no. Ty jsi to teď na to narazil, já jsem to říkal na začátku, to vězení na začátku v té první polovině 70. let, to souvisuje s divadlem a tak dále, jestli bys mohl vlastně tu historii toho svého věznění a ty důvody, proč to bylo, jestli bych tě mohl poprosit. To bylo tak, my jsme v Ostravě, já jsem tam studoval na pedagogické fakultě, měli jsme tam původně takové studentské divadelko, které se jmenovalo Pod okapem. To se
rozpadlo nakonec a založili jsme nové, už jsme byli starší, které se jmenovalo Vatrlo. Nejdřív původně jsme chtěli, aby to bylo takové umělecké víceméně, no, když by tam byly zastoupeny všechny složky, hudba, slovo, obraz. A furt jsme jako neměli místo, kde až potom Tomáš Sláma, který všechno vždycky zorganizoval, tak našel takovou možnost v divadle hudby. A bylo to v roce 1968. A dva hoši, takový Frajs a Podhrázky, psali v té době vlastně text muzikálu Syn pluku. Vzali si Syna pluku, to byla povinná četba ve škole sovětského autora Valentina Katájeva o vojáčkovi Váňovi, který s průzkumníky bojoval proti fašistům, tak to předělávali jako takovou taškařici legrační, jako muzikál. Eda Schiffauer k tomu dělal hudbu potom. Jenomže, když byli asi uprostřed té práce a Peťka Podrázky odjel do Mongolska na brigádu, tak došlo k okupaci. A Podrázky to dopsal v tom Mongolsku na brigádě a tou okupací to dostalo takový dost úplně jiný rozměr, že už to nebyla jenom povedená taškařice, ale spíš to byla takový postoj náš k té okupaci. A to se hrálo, premiéra byla 1. dubna, na apríla v roce 69, a to už bylo po těch plénech, které, nějaké si plénum, prostě do té doby se komunistů. Do té doby se tolerovalo a pak už ne. A my jsme to hráli do konce sezóny i poté. A chvíli byl klid a pak jsme si jenom tak jako sehráli pár těch písniček z toho na takovém trumpském setkání a někdo nás opráskal a začal proces. Obvinili nás z pobuřování, z nepřátelství k socialistickému státnímu zřízení. Ten proces byl s 10 lidmi, 2 byli zproštěni obžaloby, 8 bylo odsouzeno a z těch 8 4 jsme šli sedět. Od 20 do po 9 měsíců. Chceš je jmenovat všechny? Tak jestli bys... Cože? Ty další, ty, co dostali natvrdo ten... Tak tady je otázka z publika, jak se jmenovali. Kdo byl zavřený? Jo. Tak zavřený byl Petr Podhrázký. To byl jeden z autorů. Petr Ullmann, to byl režisér. Edward Schiffauer, to byl hudební skladatel. A já jsem v tom hrál. Původně byl ještě nepodmíněně odsouzený Josef Frajs, který byl spoluautor, ale ten při odvolacím řízení sekál a tak mu to změnili na podmínku. A potom střih a v roce 1977, v roce Charty, odešel z do Vídně, což probíhalo jak? Odešel jsem do Vídně tak, že ještě před rokem 77, já vám to řeknu teda podrobněji. Jo. V Ostravě v bytě spisovatele Oty Filipa se pořádali petliční setkání. Edice Petlice byla samizdat. Čili tam se četly věci u Filipa, v bytě. Se četly věci, které v Petlici vycházely, setkávali jsme se tam, taková ta intelektuální vrstva ostravská, hodně nás tam chodilo, poslouchali jsme to, nebo jsme se účastnili těchto večerů, až jednou Ivana Kubička, který byl taky taková dost výrazná osobnost literární, a novinářská v Ostravě,
se praštil do hlavy a říkal, co blbnem, vždyť nás tady mají všechny pohromadě, je nás tady já nevím, třeba 30 nebo kolik a my tady děláme tyhle věci, to nemůže dobře dopadnout. Ota Filip se vystěhoval do Německa a teď se to spustilo prostě. Začali estebáci brát lidi k výslechům, kteří se toho účastnili. A já jsem byl na první řadě, protože jsem vydal v Petlici knížku, vlastně svoji první. No a to už jsme měli po tom kriminálu, že? No a teďka pořád naléhal je na to, abych s nimi spolupracoval, nebo že mě zavřou a pořád to byl jeden výslech za druhým, vždycky já jsem tenkrát dělal v elektrárně strojníka a od poraníších ještě mě vzali do auta, čekali už tam na mě s takovým MBčkem, říkali, pane Minar, pojďte, my vás svezem. A už jsem jel na krajskou správu veřejné bezpečnosti a už jsem se tam potil až někdy do tmy prostě a pořád chtěli, jako s kým se stýkám a co píšu. Já jsem, tenkrát jsem psal takovou, jmenuje se to Rekonstrukce, ta knížka, to jsem psal a protože jsem se bál, to bylo o kriminále, ta knížka, bál jsem se, že by mi to mohli najít, tak jsem to schovával velice pečlivě u jednoho přítele, známého, a oni mi při těch výsleších z toho četli, citovali. Takže to byla taková atmosféra strašlivá a tenkrát pak prostě mi navrhli, že mám tři možnosti, buď spolupracovat, nebo znovu do vězení a nevyjdu z něho, až budou mé děti dospělé, a nebo ven. Jaká volba, že? A to bylo v rámci té asanace? To ještě bylo předtím. A protože to už bylo skoro jako s nimi hotové a do toho přišla charta, že jo? Já jsem hned podepsal samozřejmě a oni velmi nechtěli. Tenkrát nás zbalili mě v elektrárně a ženu moji na ulici prostě, aniž jsme o tom věděli a teďka do ní hlavně duli, aby měla na mě vliv, abych tu chartu nepodepisoval, ale už bylo stejně pozdě. Mně se líbí ten detail s těmi MBčky, protože to je ta, kterou určitě znáš, ta slavná historka, jak Havel s Vaculíkem, když tady padla Petlice, tak když Havel s Vaculíkem jedou rozesílat ty první vydání té charty a už jedou za něma ti policajti, a zatímco Havel už tuší, že to budou policajti, sedí s nima ještě Landovský, ten to ví stoprocentně, tak jediný Vaculík zůstává optimistou a říká, to jsou NM taká MBčka. A za 5 minut je samozřejmě seberu. Ale to se mě ty MBčka takhle pamatují. No a tu Vídeň ti teda vybrali oni? Vídeň ne, to nám vybral Bruno Krajský. Protože to bylo tak, že ono se to trochu pleklo, my jsme nevěděli kam. Že jo, měli... Ty jsi byl Trump v té době, tak jsem mohl taky... Prosím? Ty jsi měl trumpskou takovou... Já jsem byl zaměstnán jako redaktor časopisu Trump. A taky jsi říkal, že jste jezdili na Trumpy, tak Amerika třeba to, nebo ne? Amerika mě nelákala, já jsem nebyl Trump, já jsem byl redaktor jednou. Mě tam Gaučo, šéf redaktor, vzal kvůli tomu, že jsem uměl pravopis. No... Já se ptám na tu Vídeň, protože Patrik Kouředník má teorii, že ty, co šli do Vídně, jako třeba Pavel Kohout a další, takže vlastně vůbec utéct nechtěli. Že to byli ti, co byli v té Vídni a dívali se smutně na to Československo. No, tak právě to byla taková situace, kdy Bruno Krajský, tehdy kancléř, čili předseda vlády, nabídl všem lidem v Československu, kteří měli problém s režimem, že je přijme Rakousko. Takže my jsme tam vlastně přijeli, no, bylo to takové pozvání. A v té Vídni jste byli jak dlouho? V Vídni my jsme tam byli 6 let. A pak už byl... Já jsem tenkrát se čekal dost dlouho na to, až se uvolní nějaké místo v té svobodné Evropě, protože mi to tam pan ředitel nabízel a furt nic.
Nakonec jsem dělal 6 let v monitoringu, nebo 7 dokonce, odposlech Československého rozhlasu a televize. Služební pozorování nebo poslouchání, ano. To byla věc, ano. Pepo, dám ti taky slovo, ale dám teď jenom Láďovi, protože ten se ještě neptal, neboj. A já jsem se toho chtěl jenom jako ozřejmit, v té samé domě tam přišel taky Zbyněk Benýšek, ne, Brňák, do Vídně. Zbyněk Benýšek přišel v té samé době do Vídně. A ten, a taky se tam něco, on vydával ten paternoster, s tím se taky, že on vydával ten paternoster ve Vídni. Jo. A tam, já jsem četl vaše věci jako po různu, už nevzpomínám, ale psal jste taky do toho paternosteru. Já jsem nepsal, ne, já jsem psal do svědectví a do listů. Jo, tam jsem vás četl, no, ano, ano. Jo, jo. Jo, dobré. Do paternosteru jsem nepsal. Dobrý, já se vám taky jako ujasňuju. Děkuji. Já bych měl otázku, jak jste se po revoluci vyrovnával s těmi lidmi, kteří vám ublížili, a jak oni se vyrovnávali s vámi, jestli jste nějak vyrovnaní? Ach jo, já jsem se, to je těžké, no, většinou lidi to zatloukali, že oni nic, že muzikanti, no, takže jsem přišel o nějaký přátelé, ale ne, takové nejhorší na celé věci je to, že ten Petr Podhrázký, který dostal 20 měsíců, který si je odseděl, pak jsem se dozvěděl, když už zemřel ve Vídni, protože to byla taková zvláštní sebevražda, on měl zakázáno pít, protože měl něco se slinivkou těžkého. A lékaři mu řekli, že nesmí prostě ani kap. A on začal po převratu, tedy po revoluci, začal chlastat prostě jako zájezdový autobus, až se upil. Jo. Tak já jsem se pak po 3 letech asi dozvěděl od jednoho úředníka z ústavu, já nevím, jak se to jmenuje, Úřad pro dokumentaci, že Petr Podhrázky prostě byl spolupracovníkem Státní bezpečnosti, byl to můj přítel od dětství. Od dětství, všechno jsme spolu. Neměl jsem před ním žádné tajemství. A on se pak prostě, on se přihlásil ke stébákům, sám požádal o spolupráci, když já už jsem byl ve Vídni, a přijel za mnou do Vídni. A to jsem se dozvěděl až po jeho smrti. No jinak, kdyby řekl promiň, tak já bych mu prominul. No, a takové věci, pokud není pokání, tak se nepromíjejí. Pokud... Ne. Dane, prosím tě, můžeš nám vědět, já nejsem si jistý, že nám jdou obě ty hentky. Zatloukat. Dobře. Nikdo si nerad přiznává tyhle ty věci, protože se stydí sám před sebou. Ani jeden jediný případ, že by za váma přišel člověk a řekl promiň? Ale jo, ale to já nebudu rozvádět. Jak ve Svobodné Evropě spolupracovali, nebo jak se obohacovali spisovatele, kteří působili ve Svobodné Evropě, třeba Jedlička, Binár, Jiviš? No, my jsme se stýkali a byli jsme se rádi. tam byly dobré vztahy. Ještě Milan Šulc a prostě tam bylo pár skvělých lidí opravdu. A ještě na tom celém exilu bylo fajn to, že Opus Bonum, to je taková laická katolická organizace, kterou založil otec Opasek, Břevnovský opat, který žil v
Německu, v exilu, v klášteře v Róru, tak ten ještě s někým prostě založili tuto organizaci Opus Bonum a ta organizovala každý rok ve Frankenu takovou asi víkendové prostě setkání intelektuálů českých z celého světa. A vždycky se tam probíralo nějaké téma a tam jsme se právě poznávali osobně taky lidi, kteří publikovali v exilovém tisku vesměs všichni a bylo to vždycky takové pěkné setkávání. Kromě toho ještě Opus Bonum pořádal pro mládež exilovou Česku o letnicích takové setkání, ale to už byla taková spíš legrace. Tam se závažná témata moc neprobírala. Já jsem se chtěl zeptat ještě na ten Franken, a teď nevím, jestli já to nepletu, ale to mělo být buď to v 89, anebo těsně po revoluci, že tam mělo proběhnout setkání jakoby třech proudů té literatury, té samozřejmě exilové s těmi... Jo, tam přijel ten... A to bylo, kdy to bylo? To bylo 89, ještě před revolucí, před listopadem, že? Bylo to, no, bylo to těsně před tím, než to prdlo. Prouza tam byl. Jaký to bylo? Bylo to zajímavé, no. Bylo to zajímavé. A nedá se to ještě nějak rozvést? Já nevím, jak bych vám to popsal, protože to bylo takové vzrušené, už to bylo ve vzduchu všechno. Prouza tam mluvil o nějakých takových proudech, které se pomalu stékají, jo, taky trochu. Musí být směšný, ne? Nebo? Já nevím. Šutovec tam byl ještě od Slováků. Milan a já nevím, no tak už to bylo jak si cítit a my jsme pořád říkali, tak kdy už konečně. Kdy už to jako do toho prasklete. Já bych si ještě chtěl vrátit k té Vídni i k Mnichovu. V těch dvou městech nebo v jejich okolí, našel jste tam něco v prostoru, co jste si zamilovala, kam třeba běžně. A když si člověk koupí průvodce po Rakousku, tak se tam asi nepodívá, že opravdu je potřeba tam asi nějaký ten rok odžít. A kam jste třeba chodili na pivo, kam jste chodili na kafe, kde jste se scházeli, jestli těch míst bylo moc, tak aspoň třeba bylo. To nejdůležitější. Byla taková místa, měli jsme štamtyše, taková skupinka lidí, na kterých jsme se scházeli, v Mnichově hlavně teda. A jinak taky jsme jezdili do Alp na víkend, třeba jenom na jednodenní výlet, protože to je kousek, lyžovat. A vůbec jsme žili normálně jako normální lidé, kdekoliv jinde. A tam byly ty možnosti takové prostě. Jo, ano. Kde prostě, aby jsem to řekl Česká ještě jednou, hospoda, ano, byla. Když člověk přijede do Vídně a bude si chtít vzpomenout, tady je to Binarovo, tady pan Binara jako s těma kamarádama, tady tu práci tak dělali, sem chodili ve volném čase, měl jsi tam nějakou hospodu, kterou jste miloval, nebo vinárnu, kavan, nebo třeba galerii, nebo něco jiného, něco, kde prostě to není dom svatýho Štěpána, ale nějaký menší. Tam ve Vídni existuje kulturní klub Čechů a Slováků, který tam dost dlouhá léta spravoval Přemysl Janýr starší. A ten klub pořádal různé akce. Potom tam byla hospoda u Jelínků, ale ta nevím, jestli ještě existuje u kasáren Rosauer Lende, u kanálu tam. Tam jsme taky chodili ve Vídni, no a co, a v Mnichově tam se ta místa měnila, poblíž té velké budovy BMW byla Bohemka, hospoda, která patřila Čechům, ale tam se scházeli takoví ti hoši, kteří zrovna moc nám nevoněli. Že tam, když někdo třeba chtěl pěknou novou koženou bundu, tak ji zítra měl za levný peníz, tak to radši ne.
na mikrofon. Musím říct, že Robert je dokonalý v tom, že on položí otázku, a i když padne už odpověď, tak ještě otázka pokračuje, to je skvělé. Ne, mě by mě zajímalo, znáste ve Vídni Nachtasyl, ta hospoda, kam chodili právě Benišek, a pan, ho jsem znal, tak to vím. Nachtasyl. No jo, no tak to není hospoda, instituce, to je kulturní instituce. Chmel, Jiří Chmel, chartista, tam trvalo mu to 3 roky, než u hygieniku a zprávy města Vídně vydobil prostě, že mohl otevřít hospodu Nachtasyl. Je to taková rockerská hospoda a chodí tam teďka tam chodí hlavně teda Vídeňáci, Češi někdy, už netolik, ale je to pojem prostě. Nachtasyl je pojem, to zná každý ve Vídni. A Jiří Chmel je prostě ten guru, který nad tím panuje. A chtěl jsem se zeptat, za vašich časů ve Vídni v Prátru, už tam byla ta velká hospoda Kolarik? Tam byl leta letoucí, no jasně. Aha. Tam mají Plzeň. Budvar. Budvar, no. Aha, Budvar, no vidíte. Co znáte líp než to? Já jsem tam nechodil. Nechci vás trápit, ale přesto mě to zajímá. Jak se díváte na azylanty, vlastně utečence těchto let? Myslíte teďka tu vlnu uprchlíků, kteří vlna uprchlíků a vlna Evropy. Lidí, která přichází do Evropy. No je to tragédie. Je to tragédie těch lidí a je to tragédie taky, no tragédie nás. Protože samozřejmě je to nenormální situace. Já mám pocit, že to není způsobeno jenom těmi válkami a těmi boji, ale že to jsou i jakési přírodní pohyby prostě, že to klima se mění a že to lidé cítí a migrují. Tedy. No a co s tím, já nevím. Těm, kteří potřebují pomoc, bychom měli pomáhat. Těm, kteří to zneužívají, ti by se měli vrátit. Lepší by bylo jim pomáhat tam, no ale jak? Těžká situace, těžká. Já jsem rád, že nejsem v politice a že to nemusím řešit. No, já jsem chtěl říct, to tady moc nezaznělo, ale je tu důležitá informace, že Měsíc autorského čtení, který my považujeme za důležité, to, že se můžete i a my se můžeme setkat s autory, kteří nám tady čtou a potom s nimi můžeme mluvit, tak nenahrazuje čtení jako takové. Tak vás chci vyzvat, abyste si koupili Peckovou jámu Ivana Binara a šli si domů číst a bude to velký zážitek, to vám zaručuju a děkuju moc Ivanovi, že tady s námi dnes byl. Díky moc. Vám, že jste přišli a že jste tak trpělivě poslouchali a jedným mlynářům děkuju za to, že mi vydali tu knížku. My děkujeme. Děkujeme. Víš, že ještě si nechat podepsat knížky, že? Podepsat knížky? No, některý. Rád podepšu. Vy máte knížky. Já tu mám.